Jsme Roman, Káťa a Casey. Milujeme cestování a s ním vše spojené. Prodali jsme naši původní obytnou dodávku a teď se pouštíme do nové přestavby. Koupili jsme novější dodávku, kterou jsme na trhu mohli sehnat v těch největších rozměrech. A budeme si ji zase představovat své pomocí. Už se na to moc těšíme, chceme si ji postavit dle svých představ, aby nám to vyhovovalo tak, jak potřebujeme. Chceš být u toho s námi? Tak si dej odběr a zvoneček. V minulém díle jste viděli, jak jsme montovali solární panely o celkovém výkonu 575 W a markýzu s venkovním osvětlením. Nazdar citroňáci, vítejte u dnešního videa a v dnešním díle bude práce s ohněm. V dnešním díle si budeme opalovat palubky na strop. Káťa viděla nějakou inspiraci, líbilo se jí to. Takže si opálíme palubky, které přijdou na strop a pak palubky přijdou přetřít bezbarvým lakem. Takže hurá do akce! V některých místech je palubka trošku tmavší, takže to si potom přebrousíme šmirglem, až to budeme natírat lakem. A palubky máme z firmy Jacer, kde jsme si vlastně vyzvedávali při cestě do Olomouce z předchozích dílů a moc se těšíme na výsledek, nebo aspoň já. My už tady máme několik palubek opálených a vypadá to úplně brutálně dobře. Tyjo, co mi to líbí. Ještě tady máme asi poslední 3 nebo 4 palubky, co nám musí opálit. A máme to asi spočítané, zatím opálíme asi 20 kusů na ten strop a pokud bude něco chybět, tak ještě doděláme. Tak Roman akorát dopál poslední palubku, jak by si zhodnotil tvůj výkon, kdy jsi řadil hořákem. Dobrý, vypadá to docela pěkně, hezky se tam probarví ty léta vlastně na tom dřevě, takže to hezky vystoupne, takže až se to nalakuje, tak to vypadá pěkně. Vybíráme tady bordel u Prahu a našli jsme tady opravdu hodně šroubků, co tady někomu spadlo, takže to je taky důležitý se na to podívat. Vybrat Čechen bordel, vyfoukat to, vysajeme to a bude to.
a my si teďka půjdeme pustit do natírání podlahy, takže si teďka půjdeme vyčistit a připravit všechno potřebné k tomu, aby se mohli začít s nátěrem. A my se ještě jdeme pustit do vyndání fixačních ok z podlahy, pak si odmastíme boky, které jsou hodně špinavé. Já jsem to zkoušel i foukat vzduchem z kompresoru, ale je to takový mastný prach, takže to drží, takže musíme hadrem to odmastit stěny. Pak budeme odmašťovat podlahu a rovnou si i podlahu natřeme, uděláme takový nátěrový práce tady, ač to není nějaký rezavý, tak si to zatřeme, než se to zadělá a můžeme se na to pustit. Tak tady už máme kus vyčištěný, odmaštěný od té špíny a takhle to vypadalo předtím, plný prachu a plný špíny. Takže teď jdeme dodělat tady ještě zbytek auta, možná tak ještě tak 70 až 80% dodávky ještě musím vyleštit a pak jdeme už na nátěr. Tak my už máme dotřeno, Roman tady ještě dotírá poslední kousek podlahy. Vypadá to moc pěkně, jak je to takhle natřený na bílo. A my se teďka půjdeme dát ještě rychlej oběd. Máme tady ještě překvapivě dneska bramborový salát a řízek. Už šilháme hlad, jaký máme hlad, že už je asi půl třetí. Takže Roman to tady ještě dotře a potom budeme dělat co, Romane? Potom budeme natírat zbytek palubek, nebo všecky spíš. Jedny bezbarvý na strop, jak jsme opalovali tím hořákem a na boky přijdou bílé palubky. Takže to si natřem a toho necháme zaschnout tu podlahu a uvidíme zítra, budeme potom šlapat a mrkneme se, jak vypadá výsledek. Takže teďka ten bramborový salát.
Roman už teďka natírá palubky, které přijdou na stěny v dodávce. A ty budou takhle bílou barvou natřený. Nakonec jsme se rozhodli tam dát jenom takhle jednu vrstu té bílé barvy, aby takhle šli vidět ty léta a ten hezky ten obrys z toho dřeva. Takže to bude takhle hezky slabunce bílou barvou. Tady máme asi v pokoji druhým nejvíc místa na to natírání. Tady máme ty rozkládací kozy a takhle to prokládáme těma prokladama, aby nám to tady hezky uschlo. Ještě zbývá dotřít asi možná tak 3 balíky palubek. Natíráme nakonec i z obou stran. Nacházíme tak v půlce nátěru palubek, ještě nám zbývají asi necelý 3 balíky palubek natřít a celková plocha, kterou vlastně natíráme těch palubek z přední i zadní strany je zhruba nějakých asi 50 metrů čtverečních, takže se nám asi dlouho bude ještě o natírání zdát. Dotřeli jsme poslední palubky na bílo, za chvilku se dáme pustit na palubky, které jsme opalovali na strop a ty přijdou přetřít bezbarvým lakem. Ještě nás zbývá dotřít pár palubek na strop. A děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, zároveň posledního videa v tomto roce, takže bychom vám chtěli poděkovat za vaši přízeň a za vaši sledovanost a vaši věrnost na našem kanále v tomto roce. Sice letošní rok nebyl nic moc, my jsme si užili Asii, ale chytli jsme tu nejhorší taky takovou tu pandemii, co to zrovna startovalo, takže doufáme, že ten příští rok už bude lepší k tomu cestování. Ale uvidíme, budeme věřit. Takže i vám bychom chtěli popřát do nového roku jen to nejlepší a ať se vám splní všechna vaše přání a vaše očekávání. Ještě bychom chtěli poděkovat vám, kteří jste se připojili k nám v průběhu roku na Patreonu a tady na kanále do členství. Moc si toho vážíme a také vám chceme moc poděkovat. A těšíme se teda na vás příští rok u nového videa. Tak se mějte a čau. Ne pěkně, ale parádně. Mrdově to bude vypadat. Bomba! Chcípnu na prdel, vole. Jak to? Tě teď natáčím ze spoda. Ti dám nakonec. Usedal si, já to zvýrazním. Pô,
položím za tebe, jak si hlídej ten stativ, jo? Nevím, že to nakousím za tebe.